Dobrý večer. Já bych vás chtěl upozornit na takovou věc. Prosím vás, nevěřte úplně všemu, co vy čtete a co se píše v knížkách. Jo. Jsou tam opravdu i nelogické věci. Tohle knížka jmenuje se 18. století v hudbě. A člověk by nečekal, že se že v takové knížce něco popudí, jo, a přesto. Jen počkejte. Tady se píše, že český skladatel Jan Křtitel, je tam hodně ilustrací v tom, Krumbholz, to je víceméně obrázková knížka, ale to, co se tam píše, stojí za to, je toho málo, stojí to za to, se utopil v Seně. Jo. Kolik člověk musí udělat pohybu, aby se dozvěděl takovou blbost? Schválně, jo, vezmeme si to ještě jednou. Že český skladatel Jan Křtitel Krumbholz se utopil v Seně. To ani nezachrání ty obrázky, co mezi tím jsou. To je úplná kravina, protože jak je možný se utopit v Seně? To možná někdo dostal jako materiál s chybou v překladu, nepřemýšlel o tom, měl to převyprávět. Je to nesmysl, kdyby tam bylo napsané, kdyby ten člověk nad tím přemýšlel a napsal tam třeba, že ten Krumbholz se udusil v Seně, třeba si leh do sena, usnul, vydejchal si to tam. Ne. Prostě on se utopil v Seně. Jo, v Paříži v Seně. No tak to už vám trochu logiku dává, že jo, myslím. Teď to štimuje, protože pak už tam hapruje jenom ten překlad, protože samozřejmě v Paříži to seno má úplně jiný pily. Tam jsou jako alergeny, na který organismus člověka ze středních Čech teda není zvyklý, tak to je snadno dojde k nějaký alergický reakci. Takže vlastně, když si to trošku jako přebereme, co tady stojí, tak ono to logiku dává, že když někam cestujeme, tak je potřeba se pořádně očkovat. Takže to je vlastně užitečná knížka, když se nad tím trošku víc zamyslíme. Dobře, já jsem ji jako příklad úplný kraviny chtěl tady někomu dát, ona je nakonec docela dobrá, já si ji nechám. Tak o jiný knížce. Já mám rád, začnu televizním seriálem, já mám hodně rád pana Tau, a kamarád mi říkal, že on napsal, pan Tau, nebo o sobě nechal napsat takovou monografii. Tak abych si ji šel koupit, tak jsem se ji šel koupit do knihkupectví a já jsem se už předem zamyslel nad tím, abych to řekl dobře, že jméno Tau je samozřejmě nesklonný. To je v každém pádě, je to pan Tau. Takže jsem přišel do obchodu a říkám, dobrý den, prosím vás, já bych chtěl knížku, která je o Tau. A ten prodavač říká něco jako ve smyslu, cože? A já říkám, chci knížku, která je o Tau. A teď už jste to i vy všichni slyšeli. A on mi dal tohle sto. Jo. Nesmysl, že jo? Vypadá takhle monografie dospělého člověka. Stojí tady malá kniha. No, to tam nemusí psát, to poznám, že to je malá kniha, že jo. To ze mě jako blbce dělat nemusí, že nepoznám, co je malá kniha. To, že jméno Tau se neskloňuje, to nevědí vůbec, tady je napsaný Tao Te Ching. A to, co je vevnitř, to je úplný vrchol. To je právě ta knížka, kterou vám někomu dám. Protože s tím neuděláte vůbec nic, i když nad tím přemýšlíte. Snažíš se ho zahlédnout, ale nic nevidíš. Že jo, nechápe, nikdo nechápe to. Jeho existence je mimo dosah zraku. Jo, mohl tohle říct pan Tau? No možná mohl, protože ho nikdo neslyšel mluvit, ale dávejte si pozor někdy, už když ty knížky kupujete, pak ztratíte paragon, nejde to vrátit a nezbývá vám pak tu knížku jako věnovat prostě prvnímu blbci, kterýho potkáte. Děkuju, jsem opatrný, děkuju.